stát, spíš takový ten středozemní lehce styl, no. Jak si samozřejmě, jsme se z toho zbláznili, jsme se na hození bylo dobrý. Asi na takovouhle velikost. To by to? Chceme se tady projít ze psy. Fajně. Takže jste zřejmě pronikli do tajemství, jak to bylo. Já si nedovedu představit, že teď metodou tady něco To takového. moje osoba, jako já kdyby si jel na americkýho, tak byl o pár kilo. To školí jednoduchý. Tady je Jar, já to fotografovat. Myslím, že by bylo fajn, kdyby ta takhle rybička se salátem, tím to začne. Jo. Tak, bloku. Tak jenom takový předkrmíček, než tam šoupnu to. To je takový kousek pečiva k tomu. Jo? Musím mít nějaký proti tomu nějaký ona ta kyselost tak malým krásně rozbije tu
to. Máte čím? Máte žičku? Ideální. Ale je docela dobrý nakonec. Tak já bych asi vypíchla závěr, protože čokoládový dort byl ten nejlepší, co mi pan Pojerek mohl uvařit. A moc se mi to líbilo. Byl to fakt kulinářský zážitek. Rozhodně nejenom vaření, ale vůbec celá společnost byla výborná, takže jsme si to moc užili a určitě to stálo za to. Mějte se Děkuji, krásně, moc mě těšilo. mějte se hezky.